Já moc krát děkuji za pozvání. Já se jmenuji Jaroslav Tulák a momentálně pracuji v Oracle Labs. A přišel jsem vám povídat o programovacích jazycích. Tak aby jsme začali nějak interaktivně, jaký je váš nejoblíbenější programovací jazyk? Můžu to na něj křičet? JavaScript! No, to je skvělé, ano. A JavaScript máme rádi, o tom také budu povídat. Ještě někdo má rád nějaký jazyk? Dotnet. Dotnet není žádný jazyk. Dotnet je virtuální mašina se spoustou jazyků. Cože? C#. No, tak o tom povídat budu. ale náhodou mám ho ve slidech, ale zase nevím o tom tolik, abych o něm mohl povídat. Tak co Ruby? Programuje někdo Ruby? Já jsem to myslel. Tak byste museli být 10 let mladší. Nebo starší teda. Ruby hype skončil tak v roce 2008. No, tak nic, tak se do toho dáme. Já vlastně budu povídat o všech jazycích. Tak, já jsem rád, že můžu být na univerzitě, protože kdysi dávno na jiné univerzitě v Praze jsem potřeboval dostudovat nebo dodělat magisterský titul, takže jsem potřeboval softwarový projekt a díky tomu jsem ještě spolu s dalšími 6 studenty napsal vývojové prostředí, které se jmenovalo Xelfy a později se z něj stali Nerdins. Takže ještě loni jsem pracoval ve skupině, která vyvíjela Nerdins, což je takové vývojové prostředí pro Java, ale i pro JavaScript a tak. A vlastně kdysi dávno jsem ho navrhoval. Měl jsem vlastně tu základní architekturu. A při té příležitosti jsem napáchal takové množství chyb, že jsem si o tom dělal poznámky, a říkal jsem si, tak to musím sepsat a nakonec jsem o tom napsal knížku, ta se jmenuje Practical API Design a povídá o tom, jak se vyvarovat chyb při návrhu API. A kdysi mě někdo říkal, že good judgment comes from experience. Experience comes from poor judgment. Tak já myslím, že tady se to pěkně aplikovalo. A myslím, že API už teď navrhovat umím, díky tomu, že jsem při návrhu Nerdins udělal snad všechny možné chyby, jaké si člověk dokáže představit. No, a na základě tohoto vyhlasu mě kontaktovali lidé z Oracle Labs a říkali, že by potřebovali navrhnout API pro Graal a hlavně pro Truffle Framework, o kterém dnes budu povídat. A, takže nakonec jsem přijal a nyní tedy pracuji v Oracle Labs a starám se tam o tom, aby ten systém, který vlastně už existoval, aby měl hezčí API a dal se lépe používat. Dnes ta přednáška, kterou budu povídat, má takové dvě části. Tak nejdřív je to takové overview o tom, vlastně, co děláme a co bychom chtěli dělat. Takže začneme popisem vizí a podobných věcí. Zmíním se o Graal VM. A jen mimochodem, když jste vlastně říkali něco o jazycích, programuje tady někdo v Javě? No to zase není tak málo. A to není ten oblíbený jazyk. Tak já vlastně budu hodně povídat o Javě, ale potom se dostaneme i k Truffle jazykům. To jsou vlastně ty ostatní. Tak, kdybyste měli otázky, tak myslím, že můžete křičet a já se pokusím odpovědět. Asi před 2 lety jsem vedl e-mailovou diskuzi s nějakým člověkem na druhé straně oceánu, pravděpodobně v Santa Claře v Kalifornii.
A ten říkal, no jo, to, co děláte, to je strašně spekulativní, to prostě nikdy nemůže fungovat, to je prostě, to je moc nejasných, moc proměných, to prostě nikdy nebude fungovat. No, tak jsem odepsal, že to je sice hezký, ale my prostě máme vizi, čeho bychom chtěli dosáhnout. A kdyby v té vizi nebyla žádná spekulace, tak by to vlastně odpovídalo tomu stavu, kde jsme teď. Takže vize prostě musí mít v sobě nějakou spekulaci. Takže to, o čem tady budu dnes povídat, v sobě jistou spekulaci má. Já doufám, že vás přesvědčím, že to má i celku solidní reálný základ. Takže v Oracle Labs my věříme, že dokážeme inovovat, že dokážeme vymýšlet nové věci. A raději, než opravovat systémy, které existují, že dokážeme vedle nich postavit alternativní systémy, které budou fungovat lépe než ty původní. A že tímhletím způsobem dokážeme být více efektivní, než kdybychom se pokoušeli ty staré systémy opravovat. Mimochodem, až nastoupíte do práce, tak se vám pravděpodobně stane, že dostanete za úkol spravovat kód, který jste nenapsali. To se stává většině programátorů. A je to strašná nuda. Vlastně jeden z důvodů, proč jsem tady, je vás přesvědčit, že by bylo dobré pracovat pro Oracle Labs. Že u nás vlastně můžete začít téměř od začátku a není potřeba jako starat se o systémy, které fungují a vlastně se do nich musí šťouchat hodně pomalu, aby se úplně nerozsypaly. Tak, Oracle Labs, věříme na research, myslíme si, vlastně to vypadá asi tak, že jsme počítali tituly, a takže v kanceláři, kde teď sedíme, tady v Praze, mám dva kolegy a dohromady jsme napočítali 5 titulů a z toho já mám jeden, takže si tam připadám úplně jako ten pomocný inženýr. A to je ještě nízké číslo v porovnání se zbytkem Oracle Labs, tam se to tituly jenom hemží, takže jako research vypadá, že bychom měli zvládnout. Ale na druhou stranu, my nechceme jenom zkoumat, psát o tom přednášky, nebo psát o tom nějaké papery a chodit na přednášky, ale chceme také to, co uděláme, přetvořit ve skutečný produkt. Takže vlastně scháníme i inženýry. Proto jsem se tam asi dostal. Tak, navíc si myslíme, že máme lidi, kteří rozumí hardwareu, kteří rozumí i softwaru, takže vlastně dokážeme pokrýt všechny aspekty návrhu počítačového systému. A Oracle má heslo Hardware, Software, Engineer Together. Vlastně my to v podstatě splňujeme. Protože nejenom, že rozumíme Javě a rozumíme bytecodu, tak tomu rozumí kdekdo, ale ještě pod tím dokážeme mít nějakou intermediate reprezentaci kódu, z toho dokážeme vybírat assembler a potom ten assembler opravdu optimalizovat pro různé procesory, dokonce i pro nějaké abstraktní, které nebo exotické, které zatím pořádně neexistují. Takže věříme, že to, co my můžeme udělat, skutečně bude fungovat a bude fungovat hodně rychle. Tak, tohle je můj oblíbený kvíz. Thomas Wertinger je můj šéf a tohle to řekl. A víceméně se to týká kompilátoru, který píšeme. A teď otázka pro vás, co ten kompilátor kompiluje? Klidně můžete křičet a vůbec to nevadí. I když vás bude křičet víc najednou, tak to snad rozeznám. A hlavně se nemusíte bát, protože vlastně na každé přednášce, na které jsem tohle toho dával za hádanku, tak to vlastně nikdo nebylo. Takže to je tak pořád. Text. No, jako třeba kód programovacího jazyka. No, není to tak. Takže nějaký graf? Skvěle, ano. Graf nějaký připravený v paměti. Graf paměti? No, graf to používá, je to tak. V podstatě graf je takový meziprodukt, to je ta intermediate reprezentace.
ale vstupem graf úplně není. Posloupnost tokenu. Taky ne. Není to kompilátor jakoby programovacího jazyka, který by napsal člověk. No, vlastně celé tohleto začalo, že jsem přišel do Oracle Labs a říkám, musíme vylepšit kompilaci. A okamžitě mě okřikli a říkali, neříkej tady kompilace, to je strašně přetížené slovo, to má spoustu významu, musíš říct, jestli kompiluješ Java do bytecodu, nebo bytecode do intermediate reprezentace, nebo intermediate reprezentace do assembly a popřípadě buchví co dál. Takže vlastně Graal kompilátor je kompilátor, který vezme bytecode a z bytecodu vygeneruje nativní kód, který potom běží na procesoru, který používáte. Vlastně se to používá pro just-in-time kompilaci. Takže bytecode vznikne tím, že použijete Javak, Javak vezme Javu a přeloží do bytecodu a potom se toho chytí Graal někdy za běhu vašeho programu a zoptimalizuje to tak, aby to běželo rychle. Takže Graal je vlastně kompilátor bytecodu do nativního kódu. No, můžu se zeptat, v čem je to teda jiný než aktuální JVMko? To je skvělá otázka. Tohle! Aha. Samozřejmě současné JVMko to umí také. My si myslíme, že Graal kompilátor je celku moderní alternativa k C2, přičemž hotspot C2 je vlastně server-side kompilátor. Normální Java, JVM-ko, přichází s dvěma kompilátory, client compiler a server compiler. Client compiler kompiluje rychleji, ale ne tak optimálně, server kompilátor si dá na čas a až to zkompiluje, tak je to většinou hodně rychle. Tak, my vlastně to, co děláme, je, že dokážeme ten server-side kompilátor vyměnit a místo něj používat Graal kompilátor. Domníváme se, že Graal kompilátor je mnohem víc udržovatelný, protože není je napsaný v normálním jazyce. Víte, v čem je napsaný hotspot? C++, tak. No a výsledkem toho je, že se do něj všichni bojí hrábnout. No, protože vlastně v principu to znamená, že člověk, který chce pracovat s hotspotem, tak musí umět minimálně dva jazyky. Java a C++. A to musí umět docela dobře. Protože vlastně ten hotspotí kompilátor vezme bytecode, což je produkt Java, a něco s ním dělá. Takže vlastně člověk musí znát oba ty systémy docela dobře, ještě musí znát assembler, který se potom generuje. No výsledkem toho je, že přestože hotspot je velmi dobrý kus softwaru, tak podle mě do něj tak od poloviny minulého desetiletí moc lidí nehráblo. Poslední velká změna bylo Invoke Dynamic, ale to je prostě jakoby samostatná kapitola, samostatná nová funkcionalita, která se tam přidala, ale že by někdo nějakým způsobem optimalizoval hotspot tak, aby byl rychlejší a nějakým způsobem tam inovoval, to se moc neděje. Takže my myslíme, že tohleto by fungovalo mnohem lépe s Graalem, protože Graal, kompilátor, není napsaný v C++, ale napsaný v Java. Takže my máme javovský kompilátor, který potom vezme bytecode a přeloží ho do assembleru. No výsledkem toho je, že na to, abyste mohli psát Graal, nebo abyste mohli používat codebase Graalu, tak vám stačí mít Java. A ono je to i lepší s nástroji, protože no, C-čko a C++, tak nějaké nástroje tam jsou, debugovat se to asi taky dá, ale nedá se to srovnávat s tím, co všechno se stalo v podpoře programování pro Java. Přeci jenom 15 let soutěže mezi minimálně třemi
vývojové prostředími, které jsou dostupné zadarmo, udělalo své, takže momentálně Java je pravděpodobně nejpodporovanější jazyk, co se týče vývojových prostředí. A vy vlastně můžete vývojové prostředí použít na, na vývoj Graalu. Takže například, když si vezmete zdrojáky Graal kompilátoru, tak můžete si dát breakpoint do těch zdrojáků a pustit si váš program pod debugrem. A když náhodou systém zjistí, že některá část vašeho programu se provádí příliš často nebo dost často, že by ji měl přeložit do nativního kódu, tak spustí Graal kompilátor. No a zastaví se vám breakpoint. A vy se můžete přímo podívat, přímo v Java, ve vašem vývojovém prostředí se můžete podívat, co se to tam děje, co to generuje za assembler. A máte jakoby přímo kontrolu nad tím, co se tam děje. Tohle to udělat s hotspotem umí na světě tak asi 3 lidi. No, možná 6, ale myslím, že bych se dají spočítat na prstech obou rukou. A další výhoda, kterou máme, je, že Graal je připravený na současný kód. A v podstatě říkal jsem, že si myslím, že hotspot se přestal vyvíjet tak před 10 lety. A výsledkem toho je, že není připravený na, na moderní konstrukty, které se v Javě objevují. Například jsme zjistili, že když používáte JDK8 a Lambda a Stream API, tak se stane, že váš kód je 10x pomalejší, než když třeba iterujete hashmapu ručně. Napíšete for cyklus, který iteruje hashmapu. Když místo toho vezmete hashmap, keys, stream, filter a použijete takovéhle stream API, které je nové v JDK8, tak se stane, že najednou, přestože to dělá to samé, je to 10x pomalejší. Tedy je to 10x pomalejší na hotspotu. Ale když tam dáte Graal, tak je to stejně rychle, protože jsme byli schopni to zoptimalizovat a udělat a naučit Graal rozpoznávat paterny, které se při tomhle tom stylu programování používají. Takže vlastně to běží stejně rychle, jako kdybyste napsali ručně smyčku. A přitom ten kód je kompaktnější. To samé platí o Scalu, o Scale. Jestli někdo z vás používáte Scalu, tak Scala běží na Graal virtuální mašině, na virtuální mašině s Graal kompilátorem běží asi o 5% rychleji, což sice není moc, ale ukazuje to potenciál, který můžeme využít. Tak, no a jeden z velkých problémů, který máme, je to, že v současnosti, když chcete použít, nebo chcete použít Graal kompilátor, nebo jak říkáme Graal Virtual Machine, tak si musíte sestavit sami, anebo musíte si stáhnout build, který máme. No a popravdě řečeno, buildy se musí dělat pro různé operační systémy, pro Linux, pro Mac, pro Windows, a ne každému se chce stahovat samostatnou virtuální mašinu. Tohle bychom se chtěli vyvarovat. Existuje Java Enhancement Proposal 243, který navrhuje Java Compiler Interface. A vypadá to, že se stane součástí JDK9. A až bude JDK9 vydáno, tak by mělo stačit stáhnout si JDK9 z oficiálních stránek Oracle nebo z vaší repozitoře v Linuxové distribuci, k tomu si stáhnout Graal kompilátor, což je jarfile, a vzít ten jarfile a strčit ho do JDK-JRE-Xlib. A jakmile se tam objeví, tak ten jar implementuje Java Compiler Interface a vlastně automaticky ta virtuální mašina začne používat náš kompilátor, Graal, místo standardního spot kompilátoru. Takže pak by to mělo být takhle jednoduché a doufáme, že tímhle způsobem usnadníme lidem, aby vyzkoušeli Graal a aby ho případně používali i v produkčním prostředí. Tak a v čem je Graal jiný? Graal především je založený na partial evaluation, částečném vyhodnocování. A vlastně program, to je rekurzivní funkce, která na základě nějakého vstupu generuje nějaký výsledek. A to, co my se snažíme s Graalem dělat, je
že my si z vašeho programu vybereme jenom část, která se často používá, a přeložíme jenom tu. A ty ostatní části necháme nepřeložené, protože si říkáme, že nejsou použity, že nejsou potřeba. Tohle se týká třeba zpracování výjimek. Většina programů běží tak, že výjimky nepotřebuje. Ale přesto v kódu máte podmínky, které něco testují, vyhazují výjimky, chytají je. A kdybychom překládali celý váš kód, tak by se ten kód zbytečně zvětšil a nebylo by ho možné dostatečně optimalizovat. Takže to, co Graal dělá, je, že si vybere jenom tu část, která je skutečně používána. Tohle, ten graf tady je vlastně ukázka té intermediate reprezentace. Dotaz. Ano? Že to často liší s tím, co dělá Hotspot, protože ten taky chce si sleduje ten kód a překládá na ten kód pouze ty části, které jako jsou sobě česky zvolené. Já myslím, že Hotspot to hlavně dělá na úrovni metod. Že to pořádně neumí skrz nebo přeložit část metody. To, co Graal umí, je, pokud je tohleto reprezentace, to je vlastně graf reprezentující tělo nějaké metody, tak pokud se zjistí, že se používá jenom ta if část kladná část if statementu, tak vlastně přeloží jenom tuhletu část a ta druhá část tam zůstane úplně nepřeložena. No ale to se dělá vlastně optimalizace, vždycky, že se to v 99% nevolá, to bylo úplně nehnuté, jak se tam přidává nějaká kontrola, že opravdu by to proběhlo tak, jak tak se očekávalo. Ale tím, že se to tam funguje, ale nějaké optimalizace se tam dělá na tohle úrovni. Nějaké optimalizace se tam dělá, přesně tak. A já myslím, že úroveň spekulace je výrazně nižší. My jsme schopni spekulovat na spoustu věcí a hlavně jsme schopni strašně rychle deoptimalizovat. Takže když dojde k tomu, že některá z těch podmínek neplatí, tak vlastně jakoby nám to téměř vůbec nevadí, přepneme do interpretu a za chvíli to znova zoptimalizujeme. Já nevím, jeden příklad, kde vím, že je rozdíl mezi Graalem a Hotspotem, se ukazuje při debugování. Vlastně, když člověk debuguje nějaký javský program, tak existuje protokol, který dokáže nahradit třídy novými verzemi. Takže když člověk v IDE něco opraví, může automaticky ty třídy nahrát do virtuální mašiny a oni hned budou použité. Bohužel, v případě Hotspotu tohle to má omezení. Nesmíte definovat nové metody, nesmíte měnit strukturu tříd, nesmíte přidávat nové fieldy. A to vlastně ukazuje to, co všechno jakoby Hotspot neumí deoptimalizovat. Tyhle ty věci prostě Hotspot neumí zdeoptimalizovat. Zatímco Graal s tím nemá problémy. Pokud změníte strukturu tříd, pokud přidáte fieldy, pokud přidáte metody a prostě překopete tu strukturu těch objektů jakýmkoliv způsobem, tak Graal je schopný jakoby přepnout do interpretu, interpretovat ten nový program a zoptimalizovat ho znovu. Hotspot tohle to neumí, ten v tomto případě má své omezení. Co to dělá v případě, kdy tý třídě, kterou zmíníme, tak existují už nějaké instance, které pro ty tam prostě výhody nejsou, tak pak tam jako má dvě kopie tý třídy, nebo jak tý způsobem toho se řeší? Tady jedna věc, kterou bych se měl zmínit, je, že Graal samotný, nebo Graal je hlavně kompilátor. Vlastně my vezmeme existující JDK a nahradíme jenom kompilátor. Ten zbytek, co v JDK je, jako například garbage collector, interpreter, tak ten zůstává stejný. Takže ten potom promýšlel si to, aby se jako skrzí uhrádala. No, já myslím, že přidání fieldu to potřebuje jisté změny v garbage collectoru. A my ty změny máme, ale momentálně jakoby se nesnažíme protlačit do JDKčka, protože ten cíl, co jsme měli, je jakoby nahradit kompilátor. Protože to je ten základní krok.
který chceme dosáhnout. A nahrazení dalších částí od spotu, tak to momentálně není na pořadu dne. Ale existuje projekt, který se jmenuje DCEVM, který také, to je vlastně práce Tomase Oettingera, a ten vlastně mění jak hotspot, kompilátor, tak potom mění i garbage collector, i ten jam space, takže tam potom to vyměňování přitvůjí úplně bez problémů. Tak já doufám, že v budoucnosti to bude mít taky. Ale první věc, která nás momentálně zajímá, je dostat ten Java compiler interface do JDKčka, aby grál se skutečně být jenom nahrazením kompilátoru, jenom když se tam dá jar file, tak aby to začalo používat grál. Tak, to bylo o Javě. A s Javou můžeme skončit. A budeme si povídat o ostatních jazycích. Takže nadstavbou nad grálem je projekt, který se jmenuje Truffle. A Truffle by nám měl pomoci psát programovací jazyky. A psát je takovým způsobem, aby běželi rychle. Kdo z vás si napsal vlastní překladač jazyka? Interpret? Pár? A bylo to rychlý nakonec? Nebylo. No, právě. Ono, většinou, když člověk vymyslí nějaký super jazyk, tak první věc, kterou udělá, je, že si napíše parser, na základě Tom Cruise si postaví syntaktický strom a potom syntaktickém stromu začne běhat a začne interpretovat to, co se tam děje. No, pak se to dá lidem, a lidé se na to podívají a řeknou, jo, to je skvělé, to je fantastické. A nemohlo by to být aspoň trošku rychlejší? A tak to je první věc. Druhá věc je, že vlastně, kdybyste to psali v C-čku, tak ve většině jazyků si musíte napsat vlastní garbage collector, musíte implementovat interface na nativní knihovny a dá to docela práce. No, každopádně, když vám řeknou, že to je pomalé, tak co se s tím dá udělat? No, místo interpretru se z toho AST vygeneruje nějaký bytecode a potom bytecode už se tak běhá a to funguje rychleji, takže se to přepíše, po pár měsících se to dá lidem a oni řeknou, no to je perfektně, jak se to zrychlilo, ale pořád je to pomalé. A pak už teda zbývá jenom to, co se stalo s JavaScriptem, to znamená, že si váš jazyk oblíbí nějaká velká firma, vrhne na váš jazyk tým inženýrů, ty pracují rok, dva, tři a nakonec udělají něco jako Google s V8. Takže potom interpret JavaScriptu, nebo just-in-time překladat JavaScriptu je skutečně rychlý. No jo, jenže problém je, že většina jazyků, které si vymyslíme, většinou nezaujme firmu, jako je Google, takovým způsobem, aby na ní dala tým spousty programátorů, aby vám ji zrychlil. Takže místo toho my nabízíme alternativu. My nabízíme API, jak psát syntaktický strom. Takže vy napíšete parser, napíšete si syntaktický strom, ale místo toho, abyste si ten strom psali sami, tak ho napíšete pomocí API, které nabízíme v Truffle knihovně. No a napíšete interpret. A ten interpret, až ho dopíšete, tak ho pustíte, dáte ho lidem a ono je to rychle. A funguje to strašně rychle, ale nemusíte dělat vůbec nic. Tak to je vlastně to, čeho bychom rádi dosáhli, to je vize, kterou máme. Vlastně ta naše vize vychází z toho, že množství jazyků, které existují, je celku velké a jen některé jsou staticky typované. V podstatě od roku 1995 vzniklo spoustu jazyků a takových typovaných nebo polotypovaných je jich skutečně jenom pár.
Java, C Sharp a zbytek jsou většinou dynamické jazyky. A teďko, čím dynamičtější ten jazyk je, tak se taky stává, že je pomalejší a pomalejší. Znáte programovací jazyk R? No. Dobře. No, to je programovací jazyk pro statistické výpočty. Já se vlastně teď snažím, nebo musím naučit programovat skoro ve všech těch jazycích. A R mě teda dává hodně zabrat, to je teda fakt mazec. Ale už jsem v tom dokázal generovat nějaký graf aspoň. No, a takže jednou jsem slyšel nějakou prezentaci, ve které obhajovali dynamické jazyky a říkali, že vlastně záleží na tom, na čem vám víc záleží, nebo co je pro vás víc důležité. Jestli vám záleží na kódu nebo na datech. Pokud vám záleží na kódu, tak chcete používat nástroje, chcete používat programovací jazyk, který ten kód udrží kvalitní. To znamená, že potom, co ho budete vyvíjet třeba rok, se nezaneřádí a například bude dál přeložitelný, a bude refaktorovatelný a podobně. No, na to jsou statické jazyky, jako je Java, docela vhodné. Na druhou stranu, pokud vám záleží na datech, tak jste ochotni použít ten nejhorší programovací jazyk, jaký existuje. A já věřím, že to je Java. Ne R-ko. A ještě jsem tolik netrpěl s R-kem. S JavaScriptem už jsem trpěl víc. A protože JavaScript, tak konec konců to je skriptovací jazyk a tam těm lidem závisí na tomhle stránkách a chtějí manipulovat ten dom, tak jim stejně záleží na tom, jak to vypadá, ne na tom, jakým způsobem to zanimují a nějakým způsobem změní tu stránku. No. A u R je to úplně jasné, tam se zpracovávají velká množství dat a tam prostě se to napíše, data se s nějakým způsobem zprocesí, něco z nich vypadne a to, co z nich vypadne, je buď dobré nebo ne. A pak se ten kód zahodí a napíše se nový. Takže v tomto případě vlastně ty lidé nepotřebují statické typování a podobné věci. Ty chtějí experimentovat a je jim vlastně úplně jedno, jakou kvalitu ten jejich kód bude mít. A dokonce jsem slyšel tvrzení, že Java, C, C++ jsou domain specifické jazyky. Že to nejsou jazyky pro programování, pro normální lidi. Že to jsou speciální programovací jazyky pro programátory. Pro ty, co se tím živí. Protože to prostě nemůžou používat normální lidi, takovýhle jazyky. Normální lidi budou používat JavaScript. Nebo Python. Nebo Rango. To znamená, že programátora definujete jako fictional opici zakladající v firmě jako Oracle, jo? Ne, programátora bych definoval právě tím, co ho zajímá víc. Jestli data, nebo kód. Já myslím, že jako tohleto je jako hodně dogmatický tvrzení. Protože co mám zkušenost takový s Javou, s Pythonem, Ruby, tak nejhorší programy se někde napsaný v Javě. No, to se může stát. Jako Určitě, to může taky být generační rozdíl. Ale každopádně, co jsme jako zjistili, je, že refactoring, jestli píšete JavaScriptu, už jste někdy použili vývojové prostředí na to, aby udělal refactoring? Jo. Jo, a co to bylo? Rename lokální proměnu? To ještě to umí, to je pravda. To je refactoring. Přes moduly. A posunout metodu z objektu třeba do superklasy, teda do prototypu. To tam asi nebude co. To většinou není potřeba. No, ono, když to tam není, tak to pak si člověk zbudí, že to není potřeba. Ale konec konců já tady nemám obhajovat Javu. Já tady mám obhajovat dynamické jazyky. Protože jenom přímý OOP, že jo? Pokud se díváte na všechny jazyky skrz přímý OOP typu Java, tak samozřejmě jako budete narážet, to je jasný.
ale JavaScript není jako, nemá přidělové. Tak úplně tyhle věci většinou fakt nejsou potřeba. A no, asi ne. Přijde emulovat, přijde v JavaScriptu, ale teď je tam vlastně dali teď šestce, ne? Ale no, to taky to je hodně kontroverzní. No, ale to mi... No, ale ještě jenom si zajíčně, ale jako přijde to nefunguje. To je právě ten problém. A to tady hlavně pro JavaScriptu, protože JavaScript prostě nedokázali jako žít v JavaScriptu bez tří. Až to vůbec nemá smysl, to nazvice. No já před asi třemi lety jsem si začal psát takový projekt, to byla Joholská virtuální mašina v JavaScriptu, takže minimálně implementace tříd v JavaScriptu, to jsem musel nějakým způsobem vyřešit. No, lepší je to generovat, než to psát. To. Určitě. Tak. Já tady mám graf jazyků, které nás zajímají. A víceméně se tady ukazuje rychlost, protože čím dynamičtější ten jazyk je, tím je většinou pomalejší. A my si teda myslíme, že za prvé by bylo dobré dosáhnout toho, aby člověk mohl používat jaký programovací jazyk chce, aby si nemusel vybírat programovací jazyk. To znamená, chtěli bychom mít virtuální mašinu, která dokáže pustit jakýkoliv z těchto jazyků. A dokonce nejen pustit, ale dokáže smíchat. Takže člověk může kus programu napsat v jednom jazyce, kus v druhém. No a potom, další věc je, jo, tak tohle to je, vyberte si jazyk, a tohle to je, my bychom chtěli, aby všechny ty jazyky byly rychlejší. To znamená, aby byly tak do maximálně pětinásobku rychlosti toho nejrychlejšího, což je C-čko, teda podobně. Tak. A teď asi bude čas na demo. Já bych ukázal, jak vlastně vypadá, nebo co se dá dělat, jakým způsobem dokážeme míchat jazyky v tom našem systému. Já to zkusím takhle. Tak, můžu si vybrat jazyk. Já si vyberu JavaScript, protože z těchto těch, co tady jsou, je to ten, který toho jsem schopný napsat nejvíc. A máme tady definovaný objekt, co se jmenuje share. A do něj můžeme dát nějakou funkci. Tak, a teď se můžeme přepnout do Ruby, přepnout grafy. Tam já myslím, že tam bude. Já jsem to totiž dneska dopsal, ten report. Takže to ještě není vyloučeno, že tam bude. Vím, že se to píše takhle. Že a musí se to zavolat. Ale jo, je tam 42. Ne? Takže vlastně, jo, a teď, co umíme art. To je vlastně důležité. To je to nejdůležitější, protože to je ten nejpomalejší jazyk a u něj doufáme, že ho dokážeme co nejvíce zrychlit. A no, teď jak se to píše, rank if, chceme 30 čísla od 0 do 100. A víceméně vlastně je možné v tomto systému předávat ty hodnoty mezi jednotlivými jazyky, jak jsem ukazoval u toho objektu share. A vlastně si pak můžete vybrat, jakou část programu napíšete, jaké jazyce se budete chtít. To by byla ta vize. Tak. A vlastně, když jsme o tom našem systému právě, tak nám lidé často říkali, no vždyť přece na Javovskou virtuální mašinu můžeme pustit cokoliv. No, to můžeme. Ale jenom za předpokladu, že to vypadá jako Java nebo C Sharp. Pokud třeba Scala běží nad Javovskou virtuální mašinou docela hezky, ale jazyky jako Ruby to mají těžší, protože prostě jsou příliš dynamické. No, JRuby běží, no, teda spíš se začne. No, tady je to rychlejší než MRI. Je to. Když teda zajímáme Salpat, tady je příště nejel takový JVMce. A je to přesně tak. Já mám připravené demo na Ruby, takže se k tomu ještě dostaneme. Ale jo, ono to běží o něco rychleji, no. Je to pravda. A
Ale mohlo by to běžet ještě. Tak, ten systém, co máme, by teda měl vypadat tak, že nad operačním systémem je postavena Graal Virtual Machine, což je teda normální hotspot s Graal kompilátorem. A ten Graal kompilátor má speciální modul, který rozumí trafu. Takže když někdo napíše svůj vlastní jazyk jako interpret nad těmi syntaktickými uzly pomocí trafního API, tak vlastně my budeme schopni mu rozumět a budeme potom schopni ho docela efektivně přeložit do nativního kódu. Tak, z množiny těch jazyků jsem vlastně mluvil o všech, ale nemluvil jsem o C-čku. Ano, máme interpret C-čka, takže jsme schopni vzít C-čkový kód, napasovat ho, pak ho interpretovat. A není to rychlejší než normální C-čko, většinou. Ale neztrácíme moc, ztrácíme asi 10%. Ale co je strašně důležité je, že většina těch jazyků, které vlastně jsou dynamické, tak mají rozhraní do C-čka. A v okamžiku, kdy vlastně člověk je v Ruby, například JRuby, to je pěkný příklad, tam vlastně existuje standardní API pro přechod z MRI, to je ta standardní implementace Ruby, do C-čka. Tak, a samozřejmě JRuby, ty interní datové struktury, které má NMI, vůbec nemá. Tam má, to si prostě používá své vlastní struktury. Ale když volá do C-čka, tak musí nějakým způsobem ty struktury nasimulovat, takže tam, si je tam postaví, zavolá do C-čka, C-čko řekne 42 nebo něco triviálního, vrátí se to zpátky, ty struktury se zase zahodí a začne se znova. A to nemůže být rychle. Tím, že jsme napsali interpret C-čka, my vlastně tuto konverzi nemusíme dělat. My vezmeme Ruby objekt, pošleme ho C-čkovému interpretu. A ten s tím normálně pracuje, protože to je jazyk napsaný na Truffle, ten umí pracovat s cizími objekty, jak jsme viděli na tom příkladu předtím. A v okamžiku, když potřebuje z toho objektu něco načíst, tak si to načte. A pokud nepotřebuje, tak nemusíme dělat nic. Takže vlastně ušetříme konverze. A kromě toho, Graal, kompilátor, vidí celý ten interpretovaný strom a vidí mezi jazyky. Takže dokáže inlinovat C-čko do Ruby a dokáže to zoptimalizovat výrazně víc, než jak by mohl, kdyby prostě se volalo do C-čka a kdyby bylo sebe rychlejší. Takže těch 10%, které ztrácíme na tom interpretu proti samotnému C-čku, se bohatě vrátí tím, že kdykoliv dojde k nativnímu volání mezi nějakým jazykem, třeba Ruby a C-čkem, tak je to výrazně rychlejší. Existuje o tom paper a tam ukazovali, že to je 10x rychlejší než jakákoliv jiná verze, že prostě to volání je potom celku rychle. Tak. Tak já mám ještě úplně jiný use case. Tohle připadá, že by se to obecně využít pro zajištění nějaký větší bezpečnosti C-čkového kódu. Dá se to udělat? Vlastně to je to tak, protože vlastně jak člověk použije interpret, tak potom jde o to, jestli jak bude vlastně schraňovat ty datové struktury v paměti. My máme něco, co se jmenuje v Truffle API, něco, co se jmenuje Object Model, kde vlastně dokážeme nějakým efektivním způsobem modelovat dynamické objekty. Takže když ten C-čkový interpret bude používat ten Object Model, tak by potom byl i bezpečný. Ten prototyp, co máme, ten to nepoužívá, ten si vesele hrabe na Sunmisk Unsafe, takže ten zrovna moc bezpečný není. Ale aspoň jako v principu by to použití objektového modelu nemělo být pomalejší, protože ty ostatní interpretry, jak Ruby, tak JavaScript, které máme, tak používají object model a jsou dostatečně rychle. Takže v budoucnu by mohlo být možný vzít jakýkoliv program na C-čku, spustit ho na to nad Strafflem, ztratit tam nějaký 10% výkonu, ale zbraní vyšší těm stackor call a těm s tím potenciálním hrozbám v tom C-čku kódu. Přesně tak. A v podstatě tu prezentaci, kterou tady ukazuji, tak to se jmenuje Towards the Fastest JVM. Ale poprvé jsem ji říkal na konferenci, kterou Oracle měl v červnu, a ta se jmenovala Cloud Day, Oracle Cloud Day. A
hodně se ta prezentace jmenovala, to bylo the fastest cloud on the planet. A, no a tam jsem potřeboval mluvit o cloudu, takže bezpečnost tam, a izolace různých programů jeden od druhého, tam byla změna, byla důležitá. A právě to, že bychom mohli C-čko běžet v bezpečném režimu, je přesně to, co by se nám tam docela hodilo. Takže momentálně ten C-čkový interpret funguje. Ale to, co nás teď zajímá ze všeho nejvíc, je interpret přes LLVM bytecode. To znamená, že bychom chtěli nejenom C, ale vlastně jakýkoliv jazyk, který se přeloží do pomocí LLVM stacku, do jejich bytecodu, tak bychom chtěli tenhle ten systém interpretovat a běžet s tím, já nevím, čekně na 10% zpomalení. Ale jak řekl můj šéf, tak je to nejjednodušší způsob, jak podporovat Fortran. Tak. A teď dynamické jazyky. Tak co je pomalé na dynamických jazycích? Na dynamických jazycích je pomalé skoro všechno, například plus. Když napíšete v normálním programovacím jazyku plus, tak se ví, jestli sčítáte čísla. A jestli jsou to celá čísla, anebo jsou to reálná čísla. No, když něco takového napíšete v dynamickém programovacím jazyku, tak se to samozřejmě neví. To může být úplně cokoliv. Může to být integer, může to být string, může to být libovolný objekt, popřípadě míchanice všeho. Tak způsob, jak my se s tím hodláme vypořádat. Když si postavíte, když si naparsujete váš program a postavíte si ten strom, syntaktický strom, tak uzlíky, které v něm jsou, by měly být neinicializované. Tak to je tato část obrázku, tato. U těch uzlů se neví, s jakými pracují typy, ale je definována konverzní tabulka. A to je tato část, tato, která vlastně dokáže nějakým způsobem konvertovat různé specializace, tomu říkáme. To znamená, že když zjistíte, že data, která vám proudí přes váš program, jsou celá čísla, tak vlastně máte speciální implementaci nodu, uzlu, která pracuje s integer. Když zjistíte, že to jsou reálná čísla, máte speciální implementaci, co pracuje s double. Když jsou to stringy, máte speciální implementaci pro stringy. No a pak je tam jedna obecná implementace, která prostě zvládne cokoliv, ale je taky pomalá. My vlastně necháme chvíli váš interpret pracovat. A ten interpret je zodpovědný za to, že dělá automatické nahrazování těch uzlů specializacemi. Takže když zjistí, že do části vašeho stromu přišel integer a že se má pracovat s integery, tak ten node, který byl původně tady, tadyhle ten, nahradí speciálním nodem, který pracuje s integery. A jakoby ten strom změní. Tak, a teď předpokládá se, že parametry jsou víceméně stabilní, takže když vám přišel integer do vašeho do funkce v tomto místě volání, tak pravděpodobně tam integer budou chodit i nadále. Takže, jestliže je to pravda a když ten program přežije pár iterací, tak my ho zoptimalizujeme a výsledkem toho je potom vygenerovaný nativní kód, který už neinterpretuje, který vlastně jakoby všechno provádí nativně a je připravený pracovat s integer. Samozřejmě se může stát, že po čase se zjistí, že tady z toho generického případu už neposíláme integer do toho našeho vygenerovaného kódu, ale pošleme tam třeba double. No a v tom okamžiku, teď samozřejmě nemáme nativní kód vygenerovaný tak, aby dokázal zvládnout double. Takže zde optimalizujeme, přepneme zpátky do interpretu a začneme znovu interpretovat. A váš interpreter zjistí, aha, já tady mám node, který pracuje s integery. No jo. Tak ale ten umím nahradit, aby pracoval i s double, protože integer je vlastně double, akorát se tím ztratí trošku výkonu. Takže část toho stromu potom přepíše na double.
No a když se tato část programu hodně používá, tak my ji znovu zkompilujeme a máme zase optimální program, který dokáže pracovat s, přesně s těmi vstupy, které vlastně dostáváte do svého programu. Tohle to napsat ručně dá docela práci a vlastně cílem je, aby my jsme to za vás dokázali vygenerovat. Vy jenom napíšete interpret. Zeptat, a když vám tam budu střídavě posílat double integer, double integer, double integer, tak z toho vlastně moc chytrý nebudete. Takže ta otázka je, co se stane, když tam budeme střídavě posílat double a integery. No. Tak já to vrátím zpátky. A tady je ta převodní tabulka. A ona je konečná. To je vlastně stavový automat, kde když tam pošlete double do neinicializovaného stavu, tak se rovnou dostaneme do double, do tohoto typu. Hmm. Když potom tam přijde integer, tak se nic neděje, integer je taky double, takže to bude fungovat dál, zůstane tam pořád na ten nul. Ale když tam náhodou pošlete string, tak z toho double už máme jenom přechod na generický typ. Hmm. Takže ten potom už zvládne cokoliv. To je, já myslím, že ty stavy jsou jmenovány monomorphic, polymorphic a megamorphic. Takže monomorphic znamená, že víme, že tam chodí jenom jeden typ. Polymorphic, tam chodí víc typů, takže dokážeme jakoby optimalizovat pro několik těch typů. A polymorfik je, že tam prostě chodí těch typů strašná spousta, takže nemůžeme jakoby inlineovat, musíme skutečně dělat nějaký virtuální dispatch. Hmm. A ještě, to by ten integer double, tak jako to je potom chápaný nějak, jak je prostě ten společný number, že jak je long number, nebo protože potom, že když vám to takhle budu posílat, tak prostě mi to potom skončí v tom generiku. A to prostě bude pomalý, že jo? Ale já vím třeba, že je to integer double. Mm-hmm. Když by to bylo furt double, tak já si tam jako můžu tenhle ten stavový automat jako takhle, udělat když tam, svůj. Když tam pošlete integer, tak se to přepne na tu modrou, na ten modrý uzel. No, když tam potom přijde double, tak se to přepne na ten červený, růžový. A když tam přijde zase integer, tak to zůstane na tom double. Protože dáte jako dva ty dvě optimální. No ono záleží na tom. Vlastně ten to trafí API umožňuje definovat hierarchii typů. A dokáže definovat typové konverze. Ale víceméně se předpokládá, že integer lze skonvertovat na double. Takže pro případ, že tam přijde integer a double a integer a double, tak se to prostě ustálí na verzi pro double. A na začátku, když se zjistí, že na začátku tam přichází integer, tak se skonvertuje na double a dál se počítá s doublem v této části programu a na konci se ten double zase skonvertuje na integer. Takže jakoby to je spíš pro ty primitivy. Jako. A tohle to se dá dělat na úplně jakékoliv typy. Já vím, že kluci z Ruby, protože máme implementaci Ruby, tak dělali to, že podporovali big decimal. A to je vlastně objekt. Takže oni vlastně měli specializaci pro integery a když jim nestačili integery, tak prostě byli schopni skonvertovat z integeru na big decimal a pracovali s big decimalem. Takže jakoby ten stavový automat, to si jakoby v tom API, v tom truffle jakoby nadefinuju já a jenom to nějak metadatama popíšu, aby jste jako byli schopni s tím něco dělat. Je to přesně tak. Ten stavový automat si nadefinujete vy podle toho, jaké typy se vyskytují v vašem jazyce a uděláte konverze, jakým způsobem se má transformovat z tohohle stavu na nějaký jiný stav. Hmm. A my za vás případně zvládneme to, že když tam je string a integer, tak je dokážeme dát za sebe, aby z toho byl polymorfický případ. To znamená, že vyvoláme automaticky, zjistíme, který z nich to je a vyvoláme ten správný. To tam děláme sami. A taky ty přepisy víceméně děláme sami. Hmm. No, můžu zkusit ukázat. Já nejsem úplně připravený, jak to ukazovat ten kód. Ale můžu to zkusit potom. Tak, a tohle to je slide. Už jste ho někdy viděli? Takovýhle slide. Neviděli. Asi nechodíte na prezentace od Oracle. Tohle musí ukázat každý člověk z Oracle. Začal. A vy vám řekl, protože možná jsem vám tady celou dobu kecal. Nic z toho, co jsem povídal, by vás nemělo přesvědčit, abyste si šli koupit akcie Oracle. Já vím, že to znělo úplně skvěle, ale jakoby neměli, ještě to není produkt. Jsme jenom Oracle Labs a my si jen tak hrajeme. Tak. Dobrý večer. Všechny vás zveme na výstavu ženy slovenské architektury. Všichni se zváni do Atria
občerstvíně zde pro nás připraveno. To je skvělé. Doufám, že je zapnuto, abyste nemohli odejít. Tak, já tady mám svůj program v Ruby. Svůj první program v Ruby. Tak já to zkusím nějak zvětšit, aby to bylo aspoň trochu vidět. No, písmenko to. Má to počítat pro čísla, teda jste tady nosí to. Takže tady je iterátor, co generuje čísla od dvojky do nekonečna. Tady je filtr, kterému se předhodí číslo a on dokáže vyfiltrovat jeho násobky. To děláme tady. No a tadyhle je ta hlavní smyčka, která si vezme vždycky první číslo, které zbylo. To vrátí jako prvočíslo a dál potom, a přidá ho do seznamu filtru. A bude dál filtrovat. Tak, tady počkáme na enter a tady vypisujeme 1000 prvočísel a měříme, jak dlouho to trvalo. Tak takhle. A teď mám připraveno několik implementací. Tak začneme standardním Ruby. Tak tohle je Ruby MRI implementace, která je součástí Ubuntu. Tak. No, ano, startuje to rychle. To je přesně ono. A oproti JRuby to prostě nastartuje rychle. No a já tomu většinou dávám 20 sekund. V těch 20 sekundách se tak jako nějak pozná, jak moc je to rychlé. No, dneska mu to dá hodně rychle. Takže takových 5500 za těch 20 sekund zvládne. Teď bude asi 23, jo, 24 jsem myslel. Takže to tady máme 6000 prvočísel za 24 sekund. No, samozřejmě, protože jsem z Oracle, tak musím vychvalovat Java. Kam se hrabe normální Ruby, nad Java se dá postavit mnohem lepší a příklad toho je budíš JRuby. Otázka? Já se moc omlouvám, já jsem zapomněl, jak Ruby to síto, Erastaterovo síto? No, panečku, no tak si ukážu to bude. To se nezastaví nikdy. A kdybych ten program nezastavil, tak se vlastně nezastaví nikdy. Protože on teda vezme nekonečný seznam čísel od dvojky. Až do nekonečna. A pak si vezme to první číslo a řekne, tak to je první číslo. A vyškrtá jeho násobky. Tak to běhne někam do nekonečna. Pak si vezme první číslo, které zbylo, to je tohle. Řekne, to je první číslo a vyškrtá jeho násobky. Tohle škrtneme ještě jednou, tohle to tady ještě nebylo. Takže to se vyškrtá. A vezme další, tak to bude pětka a zase to škrtá. A takhle prostě dokáže vypočítat toho čísla. Samozřejmě to neškrtá do nekonečna, ten filtr aplikuje jenom líně, jenom na ta čísla. Když mi píše šestku, tak se zeptá, škrtá mě někdo a zrovna trojka a dvojka to číslo škrtá, takže ho nevypíše. Sedmička potom, tu neškrtá nikdo, takže ji zase přidá do filtru a příště už ji pomůže ke škrtání dalších čísel. Tak jo, tisícovka, to je to poslední číslo, jo? Ne, těhle čísel vypíšeme 1000. A popravdě řečeno 1000. prvo číslo, to bude asi 3000 nebo něco takového. Já teď úplně přesně nevím. A ono to tam vlastně bude vidět. Tak já to pustím ještě jednou. Takže tohle bych měl zastavit, žádné debugování. A kde pak to mám tady? Tak, tohle je implementace v JRuby. JRuby je nad Javovskou virtuální mašinou a jo, tak 7919 je tisící prvo číslo. No a JRuby teda nestartuje zrovna nejrychleji, ale když se rozběhne, tak prostě je neuvěřitelně rychle, aspoň doufám. A za těch 20 sekund by to mělo stihnout těch 6000. No a dokonce za 18. To je přímo nádhera. Dneska mě to demo jde. Ono tady vždycky záleží, jak to zrovna vyjde, ale tohle je docela dobrý výsledek. Tak, no a kromě toho, tak to je standardní JRuby. To, co my děláme, je, že jsme vlastně začali spolupracovat s JRuby komunitou. A ve standardním Ruby už existuje přepínač, který se jmenuje minus x plus t, jako plus truffle. Takže zapněme truffle. A tím vlastně můžete přepnout tu standardní implementaci JRuby tak, aby používala trafný API a běhala nad tím naším systémem.
Tak já ji tady mám předpřipravenou a jenom to čeká na enter, tak já to pustím. No a ano, je to interpret, takže první čísla jsou taková pomalejší. Ale pak, když se to přeloží, tak to běží tak jako relativně rychleji. A občas to dělá deoptimalizace, že se to jakoby zasekne, ten program se přeoptimalizuje, ale jakoby cílem je, aby nakonec to prostě našlo tu nejoptimálnější formu a běželo to co nejrychleji. Tak to je takových 15 000 čísel za 20 sekund. Tak já jsem si říkal, 15 000 to je docela dobré, a je to tak jako dvakrát, ne, je to třikrát, třikrát tak rychle jako MRI. Je to MRI zvládlo tak těch 5 000. No a říkal jsem si, no tak to je sice dobrý, ale to není těch desetinásobek, co mě slibovali, protože vlastně Oracle Labs prohlásili, že jejich Ruby implementace, než jsem nastoupil, prohlásili, že jejich Ruby implementace je 10x rychlejší než standardní Ruby. A tak jsem říkal, no, tak teď jsou kále, je to dobrý, je to rychlejší, ale není to zase tak moc, no. Jenže pak jsem si uvědomil, že vlastně to s Erasmusem to není lineární algoritmus. Že čím víc máme pro čísel, tím víc trvá to škrtání. No takže jednou jsem takhle na nějaké prezentaci zapomněl vypnout to, tu MRI verzi a nechal jsem ji běžet, tak já ji teď nechám běžet. A zkusíme, za jak dlouho bude mít spočítáno 15 000 čísel. Tak a teď se teda podíváme na prezentaci. No, to je vlastně všechno zatím. Můžeme si povídat. Takže to je jakou má ta verzi MRI, jak by si to ukázalo? No, můžu to psát, ne? Ale takhle, když jsem začal, tak to jsem používal 10.4 Ubuntu a ta těch 5000 nedala v podstatě. Pak jsem přešel na 14.10 Ubuntu. Myslíš, že verze MRI Ubuntu? No já vím, ale já jsem chtěl říct, že to zrychlují. No. A trošku, ale popravdě řečeno, myslím, že nemají vůbec žádný přes. To 2.1.2.1.2p95. No, tak zatím to trvá minutu a půl a ještě na 15 tisících nejsme. Tak, vlastně to je první část přednášky. A v druhé části bych mohl povídat o tom, jak vypadá vlastně API pro používání Truffle. To znamená, co byste mohli dělat, kdybyste chtěli použít Truffle ve svém javovském programu a vlastně zintegrovat si jakýkoliv jazyk do vašeho javovského programu. Takže my jsme Truffle překřtili na multi virtual machine, protože jeden z úkolů, který jsem dostal, bylo, aby to bylo API pro multi-language, multi-threaded, multi-tenant, multi-node, multi-dueling a tak z toho vzniklo to multi. A uvidíme, jak jsem se s tím popral. Takže, vlastně základem všeho je třída, která se jmenuje Polyglot Engine, kterou vlastně od ní můžete udělat instanci. A jen co získáte instanci, to se jmenuje tenant v tom prvním příkladu, tak ji můžete použít na vyhodnocování kusů kódu v nějakém jazyce. Jazyk je identifikován mimetypem, takže pokud si chcete vyhodnotit JavaScript, můžete tam dát text pomeno JavaScript, žádný X JavaScript. Pokud chcete Ruby, můžete tam dát application pomeno X Ruby a prostě bude to počítat v tom správném jazyku. Navíc je tam šance, jak vyměňovat objekty mezi jazyky. Každý jazyk může vyexportovat nějaké globální symboly a jiný jazyk je schopný ty symboly zase najít. Takže tady je ukázka, že tenant nebo uživatel může zavolat find global symbol, třeba window, a JavaScript implementace by prostě mohla udělat to, že rozpozná window jako globální symbol a nabídne ho jakémukoliv jazyku. Takže se vlastně na globální objekt JavaScriptu dostanete z jakéhokoliv jazyka a pak si můžete hrát s jeho doménou.
Další věc je multitenant. Chtěli bychom, aby... Já se podívám zase, jak nám to tady běží. Už by asi mohlo být dobré. 18 tisíc. No, to už je dobré, ale trvalo to 4 minuty. A já vím, že těch 15 tisíc trvá asi 3 minuty. Takže to vlastně znamená, že 3 minuty je 1000 nebo 180 sekund plus minus, takže to znamená, že naše implementace je skutečně aspoň 9x rychlejší než MRI. Takže to nebylo tak, že by Oracle Labs jenom měli vše změřené na benchmarku, ale i na mém programu se to potom ukázalo. Tak, teď multitenant. Pokud chcete mít dvě izolované výpočetní prostředí vedle sebe, tak vlastně použijete Polyglot Engine, konstruktor nebo builder dvakrát. Postavíte si tenant 1, postavíte si tenant 2. A když potom spouštíte programy, které manipulují s nějakými globálními symboly v jednom tenantu a v druhém tenantu, tak navzájem nebudou ovlivňovat. Což samozřejmě platí jenom do té doby, dokud některá implementace jazyka nepoužije něco statického a do statického fieldu si neuloží něco důležitého. Což ze začátku, když jsem nastoupil, bylo docela časté, ale napsali jsme, vlastně kvůli tomu jsme napsali test compatibility kit, to znamená sadu testů, které testují, že jazyky jsou správně napsané. A jeden z těch testů opravdu spustí ten jazyk dvakrát v izolovaném prostředí a kontroluje, že se navzájem ty jazyky neovlivňují. Takže momentálně pro známé případy skutečně ty dva jazyky jsou schopny běžet nezávisle. Nebo dvě instance toho samého jazyka mohou být nezávisle. Multithread. No, tohle byl docela oříšek, protože většina jazyků, a hlavně těch dynamických, si s vlákny moc nehraje. A JavaScript je jednovláknový. A Ruby to má nějakou knihovnu, která se jmenuje Concurrent Ruby, která jakoby se snaží vlákna do toho systému dostat, ale samotné Ruby to taky moc o vláknech nepřemýšlelo. A R, no, jakoby taky ne. Jediné, co tam, jakoby způsob, jak dělat paralelismus v těchto dynamických jazycích, je většinou tak, že člověk si pustí jednu instanci na tomhle počítači, druhou instanci na druhém počítači a teď ty počty prostě nějakým způsobem přelévá z jednoho stroje na druhý a doufá, že se to pak zrychlí. Občas ano. Tak, naším úkolem bylo, aby jsme dokázali udělat ty jazyky multithreaded. Což dalo docela práci, protože oni na to fakt moc připraveni nejsou. Ale vlastně se zjistilo, že právě stačí podporovat ten případ, kdy dokážeme běžet izolované výpočetní jednotky vedle sebe a jenom dokážeme mezi nimi předávat efektivně data. Tak na to jsme udělali to, že jsme přidali do toho builderu, který staví Polyglot Engine, tak jsme do něj přidali metodu exekutor, která vlastně říká, dobře, kdykoliv mě přijde nějaký příkaz, tak prosím, neprováděj ho na tomhletom, v tomhletom vlákně, pošli ho do nějakého jiného exekutoru a prováděj ho asynchronně. A mezi tím může vlastně naše vlákno dělat něco jiného. Tak tímhletím jsme vyřešili multithreadovost. Takže tam jakoby není nějaký sdílený stav mezi nima, ale je to normálně přes poslání zpráv, takže jakoby a to model by se podměl. No, to jsou JavaScriptové workery, no. To znamená, že prostě jedno vlákno něco počítá, potřebuje pomoc od druhého systému, tak ten druhý systém je úplně izolovaný, nezdílí žádné, nemá přístup na ty samé objekty, ale můžeme mu poslat zprávu, on něco vypočítá, až to má hotové, tak něco vrátí zpátky. Když je potřeba nějaký světější strukturu, tak posílá tomu, no, předá tomu nějakým způsobem, jak by to vědomostí ASTčko, nebo to serializuje, nebo jakým způsobem, jak by ty data... No to ASTčko, to král, nebo to trafí ASTčko, to je program. Vlastně to nejsou data. To je program a program se neposílá, posílají se data. Takže jakoby to AST je neovlivněné.
Jediné to, co se vlastně snažíme, je udělat ten systém tak, aby když pustíte jeden program, nebo uděláte si program s nějakým ASTčkem na jednom místě, nebo v jedné instanci, a ten samý program pustíte v druhé instanci, tak když se z těch ASTček vygeneruje nějaký kód, nativní kód, který potom běží na procesoru, tak se snažíme, aby se vygeneroval jeden a aby se sdílel. Tak to je teda cíl. Ale, neboli vize, ale zatím nám to. Když potřebujeme to druhým bohákem jako zprávu, tak jaký způsobem předá ty data? Serializuje, a potom je neserializuje, nebo je předává nějaký počí datových typů, nebo? No, tak v případě třeba ARKa, to umí posílat vektory. A v případě ARKa většina těch vektorů je immutable. Takže, no, teda téměř immutable, ne úplně. Ale to, co vlastně děláme, je, že v okamžiku, kdy jedna instance R pošle ty data do druhé, tak my ten vektor označíme, že je sdílený, že tahle ta instance už ho nemůže modifikovat a normálně ho předáme na druhou stranu. Takže se nemusí deserializovat, serializovat a deserializovat. Prostě se ta datová struktura jenom přesune. Ale to API samotné, to, co vidí ten koncový uživatel, to prostě zůstává standardní, takže to vypadá, jako kdybyste posílali zprávu workloadu. Konec konců v prohlížeči, když pošlete worku nějakou JSON zprávu, tak on taky nebude deserializovat a serializovat, prostě tam pošle a skopíruje, jenom musí zajistit, že ta původní už není používaná. Takže pocit, jako jestli to řeší ten software, jako by jazyk a třeba jako by ten automatik, jak jsem to předal? Jo, je to tak, no. Zatím vlastně to, co jsme se snažili, je udělat to tak, že ty naše jazyky budou kompatibilní se stávajícími implementacemi. To znamená, že chceme, aby jste mohli vzít Node.js program, který vám běžel nad normálním Node.js a pustit ho nad naším systémem. A aby jste na něm nemuseli měnit ani řádku. To samé chceme udělat s R programy. Vemte je, pusťte je u nás a poběží stejně. A to samé s Ruby. A většina těch systémů prostě používá jakoby systém posílání zpráv. Takže tenhle ten musíme podporovat jako první. Jinak to, co bychom rádi dělali, je při jakoby nějaké spekulativní sdílení objektů a paralelismus v rámci jedné, jakoby té výpočetní jednotky, ale na to zatím nebylo moc čas, takže to nám teprve, tu máme na seznamu věcí, které bychom měli dělat. Tak, další věc byla multi-node, takže jakoby jednoduchý způsob je spřáhnout dohromady víc počítačů a rozdělit ten výpočet na víc počítačů. Ukazuje se, že Polyglot Engine, ten základ, je vlastně docela dobrá abstrakce, která by takhle mohla fungovat. To vlastně jenom stačí, aby místo exekutoru a jakoby vlákna jsme mohli říct jakoby identifikaci toho nodu, ke kterému se chceme připojit, a ten systém vlastně bude schopný zajistit předávání zpráv mezi těma dvěma počítači. V tomhle případě samozřejmě musí serializovat a deserializovat, protože prostě to poběží po síti. Ale to API víceméně zůstává stejné. Jde jenom o to, jak si vlastně člověk ten systém nakonfiguruje, ale potom ta práce s tím API zůstává stejná. Tak, tím vlastně jsme dosáhli toho, že máme jednotný interface, který můžeme používat na všechny multi, ale kromě toho, o čem jsem zatím povídal, tak problém, když si napíšete vlastní jazyk, není jenom rychlost. Další věc je, že k tomu musíte napsat taky tooly, nástroje, a jeden z hlavních nástrojů je debugger. No a popravdě řečeno, psát debugger je strašná nuda. Jak jsem se zmiňoval o tom, že jsem psal tu vlastní virtuální mašinu, co běží v JavaScriptu, tak doteďka tam nemám pořádný debugger, protože mě to prostě nebaví. No a to, co my jsme vlastně chtěli dokázat, je, že my vám ten debugger dáme zadarmo. Vy, když si napíšete interpreter nad trafným API, tak my budeme schopni vám váš program debugovat. Bez toho, aby jsme o něm věděli nějak moc věcí. Prostě stačí, když použijete naše API a bude možné ho debugovat. Máme dva módy. Jedním je JPDA, což je standardní debugovací protokol, který používá Java. Takže v okamžiku, kdy použijete trafný API,
a nějaký debugger se napojí na vaši virtuální mašinu, tak vlastně bude schopný debugovat vaše API a bude schopný debugovat vaše jazyky. V případě, že chcete použít nějaký jiný protokol, jako například simulovat V8 protokol, tak to jde také. Je tam akorát potřeba při vytváření té Polyglot engine, toho Polyglot engine systému, specifikovat, že chcete být uvědomění o tom, že došlo pozastavení procesu a že začalo spouštění nějakého kódu. A to vlastně uděláte tím, že se zaregistrujete na execution event a suspended event. Tak, a tím vlastně budete mít debugger zadarmo. Kromě toho teda fungují i jiné nástroje, jako třeba Profiler, nebo Code Coverage a podobné věci, ale já mám teda ukázku jenom debuggeru. Takže tady je vlastně program napsaný javovský program napsaný proti trafnímu API, ne implementaci jazyka, ale jakoby uživatelské použití různých jazyků. Takže tady je inicializace toho výpočetního systému Polyglot Engine a zde pouštíme evaluujeme různé jazyky. Tak celý ten program má počítat faktoriál. SLFACT je vlastně Simple Language. Simple Language je jazyk, který používáme pro naše testovací účely. Vypadá jako JavaScript v jednoduché formě, ale umí toho výrazně méně. Tak, a ten deklaruje funkci decrement. Sníž nějaké číslo o 1 a exportuje. Další část programu je napsaná v Ruby. Tak, a ta je umístěna v souboru Ruby, mul.ruby a podle jména bude dělat multiplikaci, takže já se tady podívám. Tady, Ruby. Tak, to definuje funkci mul a používá truffle interop export proto, aby ta mul metoda byla vidět i z ostatních jazyků. No a zbytek toho kódu je napsaný v JavaScriptu. A JavaScript teda importuje funkci mul, importuje funkci decrement, no a pak počítá faktoriál s tím, že decrementuje simple language a násobí v Ruby. A zároveň vyexportuje funkci faktoriál, aby jsme ji mohli použít z Java. To my veselé uděláme tady, takže já bych to měl pustit. Tak, to je ještě věci. Tak, měli bychom evaluovat všechny ty skripty a zastavit se tady, až budeme mít definovaný symbol faktoriál. Tak faktoriál je funkce, ta je implementovaná nějakým dynamickým objektem, to je právě něco z našeho API, a tady je vyvolej tu funkci s parametrem 5 a počítej, že výsledkem bude číslo. Tak já zkusím vstoupit dovnitř. To invoke a jsme v JavaScriptu. Je vidět, že o JavaScriptu NetBeans něco vědí, takže by tam měla fungovat completion a podobné věci. Ale na druhou stranu nemáme, tenhle ten debugger není JavaScriptový debugger, který bychom třeba měli pro prohlížeče. To je skutečně jakoby nezávislý debugger. Ale přesto víme, že můžeme sledovat proměny. Díky tomu, že vlastně pro reprezentaci zásobníků používá truffle standardizované API, tak my víme, že tady je parametr n, hodnota 5 typu integer. Tak, já zkusím zase vstoupit dovnitř, V7. A nyní jsme se přepnuli do Simple Language. A ta žádný syntax coloring nemá, což ukazuje o tom, že ide o tomhle jazyku neví, ale opravdu vůbec nic. Ale na druhou stranu stále můžeme vidět, že hodnota parametru n je 5. Ale na rozdíl od JavaScriptu, který tvrdil, že 5 je integer, tak Simple Language si myslí, že to je long. Ale to vůbec nevadí, my můžeme skočit ven a můžeme vypočítat, že n minus 1 budou 4. Takže teď je to 4 a já můžu znovu skočit do faktoriálu, takže teď jsme rekurzivně tady, vidíme 3. A teď máme previous faktoriál je 6, faktoriál 3 bude 6, to je tady vidět.
a teď skočíme dovnitř a to je, a teď jsme se dostali do ruby a v ruby vynásobíme 6,4, dostaneme 24, to se nám vrátí, takže plus faktoriál bude 24 a ten teď vynásobíme 5, tak a vrátíme se zpátky do Java. A výsledkem je 120, což je to, co jsme tak nějak očekávali. Takže vlastně tohle to všechno, když až příště dostanete zápočet, že byste měli napsat nějaký programovací jazyk, tak to zkuste napsat na Truffle, to budete moc ukázat, že k tomu funguje i debugger. A ještě je to rychle. Tak. No. To je vlastně všechno, co jsem vám chtěl ukázat. A měl bych zmínit, že většina toho, co děláme, je dostupné jako open source. Král, ten kompilátor, ten je dokonce podprojekt OpenJDK, protože se počítá, že časem bude součástí nebo alespoň alternativou pro standardní server kompilátor. A potom máme GitHubovou stránku, kde vlastně máme odkazy na jazyky. A aktivně přispíváme Ruby, JavaScriptu, R a potom existují implementace Pythonu a C, případně i nějakých dalších jazyků, které byste potřebovali. Tak není problém s rychlostí. Když to napíšete pomocí Trafflu, tak to bude rychle. Jediné, co my potřebujeme nyní, je úplnost. Jak jsem se zmiňoval, chtěli bychom, abyste mohli vzít svůj program, co běží nad Nodem, přenést ho nad náš systém a nemuseli jste měnit ani čárku. Tak takhle daleko moc nejsme. My na tom ještě musíme pracovat. Ale to je taky důvod, proč nabíráme lidi. Takže kdyby náhodou vás zajímali překladače a připadalo vám, že to, co děláme, má nějakou vizi, tak mi napište e-mail a my vás rádi uvidíme. V Praze máme pobočku, jak jsem zmiňoval, jsme 3, časem nás tam bude víc. Tak, otázky. Jo, a to je teda tým, když byl v červenci tady na návštěvě v Praze. Ano? Já bych chtěl dvě, jak jste mi to zval tam ten integer převod na dato. Tak jak se řeší výstupy se ztrátou přesnosti? Když já mě vidí, že teda ten se do dato vejde, ale... No ono, ta věc je ta, že simple language samotná umí počítat jenom s longama. Umí longy a big number, a big decimal. A neumí integery. Takže vlastně, když zavoláme tu funkci decrement, simple language, tak ty data, která tam přijdou, se musí skonvertovat, protože ten jazyk samotný s tím nic neudělá. No a v tom okamžiku už se počítá jenom z longy. A když potom ta návratová hodnota se vrátí zpátky do JavaScriptu, tak je na JavaScriptu, co s tím udělá. Musí nějakým způsobem udělat konverzi. Buď se to vejde do 53 bitů, takže pak se to dá reprezentovat jako celočíselné číslo, anebo ne, pak se to uvedl. A jakoby tohle je vlastně to, co člověk prostě získá tím, že používá dynamický jazyk, tak může volat mezi dvěma jazyky, ale to, že zavoláme z jednoho jazyku nějaký jiný, prostě negarantuje, že zpátky dostaneme úplně přesně to samé číslo. Já jsem se, jak jste ukazoval, tamto jádro, tu počítku, ne jakoby mezi převody mezi jazykama, ale jak tam byly tam ty převody, jak to malo, teď jsem se přistavil. Kdy tam jakoby bylo, nebo co jsem to pochopil, tak když se to zkompiluje, tak se to zkompiluje do integeru a pak se to zkompiluje do dublu, tak by se jakoby ztratila přesnost pro ty další iterace toho cyklu. No, opravdu řečeno nevím, co se s tím dělá. Vím, že se to dělá, no, že spousta těch jazyků má právě tu převodní tabulku, no asi doufá, takhle ono, integer tolik přesnosti nestratí, že jo? Když budeme počítat z double, tak to pak nějak zaokrouhlíme a ono to asi vyjde teda. No, no a, ale nevím, to teda nevím, jak přesně tohle to dělají. Ale viděl jsem, že prostě existuje konverze, která říká, že integer je podtyp double, že ta konverze je prostě možná. Já třeba vím, tak jako BB osvědčil to, já jsem tak, že on si předkontrolovala různý větve a vyšly si větve toho
těch věcech, těch iterací toho cyklu. To jsem pochopil. No já když bych přeboval... Ona nemá jednu instanci toho předkompilovaného kódu, ale drží si jich víc. No. A já když potřebuji něco vědět o V8, tak se zeptám svého šéfa, protože on vlastně napsal. On byl internu v Google a pak se rozhodovalo, jestli bude pracovat v Google, nebo jestli se vrátí do Sun Labs, protože původně dělal Sun Labs jako interna. A vlastně Oracle ho tehdy uplatil, protože mu zřídil pobočku Oracle Labs v Linci. Vlastně většina toho systému vznikla na univerzitě v Linci. A já jsem tam jezdil přednášet o modularitě, NetBeans platformě a návrhu API posledních asi 10 let. A jednou jsem tam přijel a zjistil jsem, že Tomáš najednou sedí pořád na tom samém místě, kde seděl předtím, ale na dveřích má napsáno Oracle. A byl tam sám. No ale teď už tam není sám. Tak? Teď už je jí tam spousta. Takže... Já jsem tečil nějakým telem, jsem nějakým... někde na rutu nebude, takže... Můžu se zeptat, pošlo tam mě e-mail, já jsem tam Tomasa. A ještě. Chci se tady přijít do Ryšaně, ale dostat do popaska. No, interpret Pascalu to byl úplně vynikající. Ale potřebuji někoho, kdo napíše ten parser a napíše ten interpret. A jakmile tohle bude, tak by to vlastně neměl být důvod, aby to nefungovalo. Většina jazyků, které podporujeme, jsou dynamické. Turbo Pascal teda moc dynamický není. Takže je otázka, jakým způsobem se tam projeví všechny ty optimalizace a deoptimalizace, které Trafo dokáže udělat. Ale minimálně by to nemělo být na škodu. Vím, že jakoby to, co my uvažujeme, je právě to C-čko, to znamená těch 10% méně. Ale v podstatě Pascal býval právě bytecode interpreter. Se to přeložilo do bytecodu, myslím, nějakého, a ten se potom interpretoval. Takže vlastně ten systém Trafo by pravděpodobně Turbo Pascal mohl i pomoct či rychlosti. A ne, že bych to mohl garantovat. Takže není to tak. No určitě to nemáme. No ale další věc, co bych vlastně měl zmínit, je, že jsme ochotni podporovat univerzity, pokud budou používat Trafo a Graal. Takže kdybyste měli výzkumný projekt a chtěli napsat třeba interpret Pascalu, tak Oracle mají strašně moc peněz a jsme ochotní je rozdat vám všem. Ještě jenom, jak se bylo to zajímavé, tak je Patrik. Nevím, jestli je to dát odpověď na jeho otázku, ale co se týče třeba tuto popasku, tak tam je taky vlastně velice jednoduše sečíná ta funkce, že je nalomeno n krát n a různý od nuly, jo. A což matematikově asi vstávají vlastně na hlavě, ale tento popasku tady to dotáhne jenom na 7 míst. Pak už na to. Pak už prostě je nalomeno n krát n je různá od nuly a hotov. Nebo od jedný ten. Já jsem potřeboval, jak jsem psal tu virtuální mašinu v JavaScriptu, tak jsem potřeboval lomy javovské. To znamená integerová aritmetika na 64 bitů. No, to v tom JavaScriptu rozhodně není. Takže jsem strávil docela dlouhý čas emulací lomů. No, je to tak. Ty číslo jsou prostě koneční. Další? V tom případě je to hrubě, se asi ptáte, že? Konkrétně právě jsme na zkušení výhody, kde ten rozdíl je dost jako dramatický, ale on se pojevuje důležitě jako i na vaší jazycí. Ale vlastně jako všem se světám jako by jeden největší podklad. Podle toho, co jsem slyšel, jak se někteří lidé z týmu bavili, tak velký problém Java jsou statické inicializátory. Že vlastně člověk musí nahrát nějaké třídy a ty třídy mají statické fieldy, které odkazují všude kolem. Takže vlastně to množství těch tříd, které se musí nahrát jenom na Hello World, je prostě strašně velké. A takže to tam zpomaluje a to pravděpodobně bude působit v případě JRuby. V případě TrafoRuby tam ten problém je ještě v tom, že vlastně nejdřív se chvilku interpretuje.
Takže ta interpretace samotná prostě není zrovna nejrychlejší. My jsme se na ní zatím nezaměřovali, ale asi s tím něco budeme muset udělat. Zatím nás zajímala vždycky ta celková rychlost, když už se to rozběhne. No, to komunitu žijeli právě taky, já. Pak je se na titul zeptá, jako, čeho vlastně ten problém, a jestli tam píše, no, jak ten startup, to je fakt hrozný, já. No, to víme, ale chci se nám musím dělat. No, my máme ještě, kromě tohohle týmu Follicle Labs, existuje nějaký podobný, který dělá něco, co se jmenuje Substrate VM, což je jakoby alternativní implementace javovské virtuální mašiny, která dělá ahead of time kompilaci. A v tom případě my jsme schopni vlastně jakýkoliv z těch jazyků nastartovat v řádu pár milisekund, no, jedna, dvě. Protože vlastně ten systém udělá statickou analýzu, zjistí, jaké třídy jsou potřeba a přeloží ten kód dopředu. Takže potom vlastně spuštění toho jazyka znamená jenom nahrát ten program do paměti a už vlastně je všechno inicializováno. Takže to je vlastně naše odpověď na to, jak nastartovat něco rychle. Máme na to odpověď, ale to teda rozhodně není open source, zatím si s tím panové jenom hrají. A ta edit, tak potom se tady do bytecodu, nebo už nepřímo jako by dělala nativní kód? Že se udělá analýza bytecodu a z toho se vygeneruje nativní kód. A kromě toho, jenom že se udělá nativní kód, tak se taky uloží stav paměti. Takže vlastně všechny ty statické inicializátory, co běží na začátku a něco někde alokují, už jsou hotové a prostě se to jenom nahne. Tak takhle pak se to dá zrychlit. No. Je to pak rychlé, no. Ale jak říkám, ještě to je spíš prototyp. Takže jak jste říkal, že máte interpreter JavaScript, tak jaký je rozdíl rychlosti mezi tady tu vaší mašinou a V8? Já si počítám, že V8 bude jenom pro JavaScript. No, s V8 se to má tak, že Google už tím moc neví, že? Google to je podobná věc jako Hotspot. Oni odešli inženýři, můj šéf už pro ně nedělá. Tak to mají pánové o něco těžší a teď Google dělá něco, co se jmenuje TurboFan. Ale tam je otázka, no to ještě asi není úplně hotové. No, můj šéf si myslí, že návrh Truffle a Grálu je obecnější než to, co mají ve V8 a že můžeme být rychlejší. Podle benchmarků rychlejší i jsme. A jak je to ve skutečnosti, to je otázka. No. Já myslím, že tu implementaci těch prvočísel jsem si napsal i v JavaScriptu a že jsme teda V8 neporazili. Ale jakoby v benchmarkách to, na některých benchmarkách to vypadá dobře, uvidíme. A vlastně by se měl říct, že kromě toho, že teda všechno je open source, tak za týden bude Java 1. A naším cílem je vydat verzi, už předkompilovanou verzi Truffle. A jo. A tadyhle odkaz na Oracle Labs OTN, Oracle Technology Network, vlastně ten první odkaz. Tak v současnosti se tam dají stáhnout binárky Truffle i Grálu, ale jsou rok staré. My jsme dělali na loňský Java 1. Ale za týden, pokud všechno půjde správně, pamatujte si ten slide, co jsem říkal, jsem ukazoval, že mě nesmíte věřit, tak za týden tam bude nová verze, která by vlastně měla umět všechno a konec konců dá se to vyzkoušet. Ale jak jsem se zmiňoval, tak primární je peak performance, to znamená Node.js a dlouhoběžící procesy. Když se to všechno zoptimalizuje, tak bychom měli být rychlejší než ve osmičku. Vlastně za všechno přeložil, tak ono to ve osmičce dělá taky, ale my to snad přeložíme. Bude to osmička dělá jako brutální spekulativní vývoj, protože nějaký znají nějaký větší patenty v kódu, tak je to píšu, takže to vlastně bude docela určitě jenom nás. No, my známe všechny patenty, co dělá v osmičce. Jo, si. Ale jako třeba jedna z věcí, co ta osmička nedělá, je, že jakmile někdo použije try catch, tak to se neoptimalizuje. To prostě pánové nějak vynechali. Tak my se optimalizujeme try catch. To je. Ohledně toho debuggeru a skákání na ty řádky, takže
jakoby než tam pustím nějaký ten bytecode jakoby do grále, tak to musím mít zbuilděný tak, aby jste byli schopni jako skákat na ty řádky, nebo? Vlastně, tak ta otázka byla, jak je to s tím debugerem, číslama řádku a... Že vy musíte vědět, že který file, že to IDčko musí vědět, který file má otevřít a na jakým řádku má ukázat ten kurzor, nebo... Tak zaprvé, tam není žádný bytecode. V případě, že napíšete ten interpreter, tak vy vlastně nejdřív se interpretuje, takže jakoby... Řekněme, váš jazyk je přeložený do bytecodu, ale ne ten program. Ten uživatelský program je, se prostě jenom interpretuje. A v okamžiku, kdy se zjistí, že něco z toho, nějaký kus kódu by měl být zrychlen, tak se z toho stromu vygeneruje nativní kód. Ale bytecode se úplně přeskočí. No, takže žádný bytecode tam není. Ale co se týče debugování, tak vlastně u každého nodu se každý node má přiřazeno něco, co se jmenuje source section, což je informace o tom, odkud ten node pochází. Takže pro každý node jsme schopni zjistit řádek, po případě část řádku, z jakého výrazu vlastně byl ten na ten node dostaný. A nody mají různé typy, debugger se speciálně zajímá o statementy, takže jakoby na každém statementu, když to dělá step over, tak je prostě schopný jakoby přeskočit na další statement. Takže potom vy mě, jak tam byl nějaký ty callbackový funkce, nějaký ty handlery nebo co to bylo, tak mě jakoby přijdou zpátky ty informace, co jsem jako vám poslal z těch nodů a já na základě toho to předhodím tomu IDčku a zastavím, otevřu ten správný file a zastavím to na tom správném, jako vizuálně, myslím. No, co se týče jakoby integrace s tím javovským, jakoby JPDA debugger, tak tohle to všechno je dělané automaticky. Ten člověk, co píše ten jazyk, nemusí dělat nic. To se prostě jenom pustí v IDE, které rozumí Truffle, a jakmile se zastaví, jakoby ten program nějakým způsobem zastaví, buď na breakpointu, nebo tím, že se udělalo step in, jak jsem dělal já v tom příkladu, tak prostě se najde node, který odpovídá statementu, u něj se to zastaví a zjistí se, z jakého je zdrojáku, to IDE si samo vytáhne informace o tom zdrojáku, odkud pochází, zjistí si, odkud kam ten node jakoby reprezentuje ten zdrojový kód a ukáže ten breakpoint a přečte si stav lokálních proměnů. Takže to se dělá přes to JPDI, jako všechno? To se dělá automaticky. V NetBeansech existuje modul, který tohleto dělá. Takhle, já můžu ukázat tohleto. Kdybyste to chtěl napsat ručně, tak to vlastně vypadá asi takhle. Doufám, že nebude fungovat internet. Truffle test. Tak tohleto je vlastně javadoc toho našeho systému. Zdá se, že to funguje. Debug. Tak tady je debug. Tohle by jsem chtěl změnit, protože tady snad je popis toho, jak se to dělá. Takže, když si vytváříte svůj vlastní systém na běh programu, tak se přihlásíte jako execution event a v tom okamžiku vám přijde zpráva o tom, že se něco pustilo, přihlásíte se jako suspended event. Tak, a v okamžiku, kdy přijde execution event, tak na ní můžete zavolat prepare step into nebo prepare continue. Takže se můžete rozhodnout, jestli, když se pouští nějaký program, jestli se má jakoby udělat krok, anebo jestli se má běžet. Takže to je první věc. A když přijde suspended event, tak já na ní kliknu, a tak vlastně dostanete tyhle ty informace. To je odkaz na debugger, kde můžete nastavovat breakpointy, frame, tam jsou lokální proměnné a parametry, node, to je místo programu, kde zrovna jste, a stack, aby bylo vidět, jak je to, co je vlastně nad vámi přivolání. Můžete si evaluovat nějaký kód, to znamená zjistit, co uživatel. Takže tohle to potom volá to IDčko, to nějaký plugin do toho IDčka, co podporuje tohle, ten bugy, tak volá tohle. Vlastně to IDE dělá to, že volá tyhle ty metody a z nich získává informace o vašem programu, ale v principu to může udělat úplně každý. No a potom nakonec se tady dá rozhodnout, jestli, když se vrátíte z této suspended události, tak co se má dělat dál, jestli pokračovat, nebo udělat krok, nebo vyskočit, nebo udělat krok dovnitř. Takže tak to je vlastně API na debugger. Celé. A pak už jde jenom o to, jak to zintegrovat s IDE.
Ještě nějaký dotaz? Ještě teda bych... No tak super. Já jsem si to včera zkoušel zbrdit. Ano, super. Ale nějak to nešlo. Skončil jsem na tom. No. Mě právě zavolil, jak se na řece Radku říkal, že vlastně je to jako jenom Java. A ono to po mně chtělo nějaký Microsoftí SDK. Čo? A na tom jsem skončil, jako říkám, tak to teda ne. Jo, zbuildovat to na Windowsech, teda na Windowsech umí jenom pár lidí. Jo, tak na, já na Linuxu je to jednodušší. No, jo. A na Windowsech dá se to sestavit, jeden z těch kolegů v Praze to skutečně používá na Windowsech a umí to zbuildovat. Jo. A tak my máme mailing list. Tak když napíšete na něj, tak já se žiju. No ne, mě se zajímá, jako kvůli čemu tam je kus toho Cčka, nebo kvůli čemu je tam Cčko. No, to je kvůli tomu, že jak jsem zmiňoval to Java Enhancement Process 243, no. Tak ten tam zatím není. Jo, takhle. Takže my vlastně, co musíme udělat, je, my vezmeme JDKčko. Opečovat ho. A opečujeme ho a něco změníme a to je to Cčko, to tam dáme. V okamžiku, kdy tam bude ten, jakoby ten Java Compiler interface už automaticky, tak nic to, z toho nebudeme muset dělat. Aha, už jo. To vlastně bude součástí RDKčka, všechno ta kompilace. Jo. Ale zatím to tak není. A ještě tam máte špatně šáčka, jak MX kontroluje jakoby ty knihovny. Tak mi to tam najednou skončilo, jakože šáčko nějak jako nesouhlasilo. Tak se potřeba poslat e-mail. Tak jo, tak pošlete mě e-mail, já s tím zkusím něco udělat. No, minimálně najít někoho, kdo se o to postará. Jo, dobře. Ještě takový dotaz, který asi bude trochu mimo. Jde o tohle. Aktuálně, když vezmu OpenJDK 8, tak je to jako dost obrovský moloch, kde mraky jako věcí, které většinou nejsou potřeba. Tohoto by statního 9 byl vyřešený Jigsawem. Zkoušel jste nám někdy vzít Grail a vzít jenom jakoby nutnou nějaký minimum jakoby z OpenJDK, tak aby na to bylo schopný věřit třeba ruby? Nějakou velikou se potom dostanete s tím výsledným VM-kou? No, a každopádně ta Java, ve které píšeme ty jazyky, není úplná Java. Je opravdu nějakým způsobem omezena. Takže se snažíme, aby jsme používali co nejméně z JDKčka. Důvod pro to je ta Substrate VM, která dělá head-of-time kompilaci, a my tam nechceme tahat jakoby věci z celého světa. Chceme, aby to bylo co nejmenší. A JDK, teďkon vlastně část týmu pracuje na integraci z JDK 9, takže snad by se to asi mělo zkoušet, ale nevím o tom, že bychom to zkoušeli. Aspoň neznám výsledek. Co však vím je, že v JDK 8 existují profily. Člověk vlastně může zbuildovat JDKčko s profilem Compact 1 a pak je relativně malý. No. Takže, ale myslím si, že bychom na tomhle RDKčku měli být schopni běžet. Takže když se zbuilduje RDK 8 z kompaktu 1, což má asi 10 MB celkem, místo 40 nebo kolik má celé RDKčko, takže to by měl být dostatečná velikost pro to, aby jsme mohli běžet ten náš systém. Ještě s tou head-time kompilací pohledu správně teda, že vlastně pokud nebudu třeba ani ten runtime, že jakoby dostanu jakoby jednu minárku, kterou spustí. Tak to je. Aha, to je dobrý. A nevíte, kdy asi tak by mohlo to hodně být dostupný. Tak teď ukážete mi ten slide. Nevím. U tohohle nevím. Ale zase na druhou stranu, ono existuje open sourceová virtuální mašina, která už to dělá. Trošku jinak. Není to Substrate VM, ale jakoby ahead of time kompilace dělá ROHO VM. A původně začali s tím, že vlastně to byla Java na iOS. Že vlastně vzali Java, přeložili ji do LLVM assembleru a ten potom zprocesili tak, jak se procesí Objective-C a poslali a pak byli schopni běžet tu Java na iOSu. Přičemž Java, jakoby hotspot je na iOSu zakázaná, protože Apple nemá rád dynamicky generovaný kód. Takže se fakt musí překládat ahead of time. Tak ROHO VM začala s iOSem, potom podporovali macOS a co jsem naposledy koukal, tak podporují i Linux. Takže člověk vlastně jako může vzít jakoukoliv binárku nebo jakoukoliv javskou aplikaci, přeložit ji pomocí ROHO VM a měl by z toho vypadnout jeden soubor, který bude pustit i na Linux. Tak to je, jestli si to chcete vyzkoušet, tak ROHO VM je okamžitě dostupná.
Ještě dotaz? Tak pokud ne, tak já vám děkuji za pozornost a pamatujte, že nabíráme. A rozdáváme projekty, peníze na projekt. Děkuji.